Takže ok, čuslidi, já jsem tam do svého videa. U nového videa. My se hrajeme co? Já jsem blbý. No, au. U nového videa z Let Zombie. Play. Dáme play. Ok, dáme si dobrý trénink, se dáme, abyste to pochopili. Dáme si Infinity Heal, ne, ale Infinity Ammo určitě. Mě to baví prostě, že boom. Jo, komu je míň jak 8. Teda míň jak 7. Jdu do prčic. Protože toho není hodný prostě. A protože hraju, protože jsem si to stál prostě. Už já jsem dítě. Ne, 8. Mimo bráchovi 14, myslíte, že toho může hrát? Určitě ne. Si vím. Tak nám dnes to mám dneska žádost. Já budu rád to běhat. Já budu nám tady budu říkat. Nevím, teď prostě musí chodit. Prostě vyběhni. Prostě na mě vyběhněte. Vyběhneš, nevyběhneš, tak cílí. Nevyběhneš. Musím nás rychle. Někdo nic nedělá. Konečně. Potom až mluvil, takové jednou vždycky běží. A ty můžeš udělat bum. Ještě dostřílet. Bum. Dobře. Ale lepší je tady to. Bum. A bum. Takže prostě musí běhat. Já vám to chci ukázat. Cít nedělám. A to spadne. Tady jdem mana. Vidíte? Bum. Já potřebuji dalšího běžícího. A musím to udělat bum. Já spadnu. Pak musím to udělat jednoduše bum. Nebo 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 bum. To se chci palit nohu za hlavu. Taky hlavu. Asi neuvěta. No, má pomalu, vidíte hlavu. Ať u tebe, bum. Potřebuje hrát. U nás je nějaký běžet. Tak abyste to viděli. Mám tady pro vás záznam jeden. Takhle malíčkatej. A má po hlavě. Tady je vidíte? Huj. Bum. Nemáme nekonečnou životu. Bum. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na lajka. Ještě zpět, krátký, tak pápa.